Ahojte, přicházím s další perličkou. Tentokrát s načtením SPZ. Jak vidíte v reklamách, vždycky říkají, stačí načíst SPZ a máme všechny údaje o vašem vozidle. Tak nám to zásadně načítá Volkswagen Polo, ať je to jakákoliv SPZ. Dejte si na to pozor, pokud si takhle budete nechávat kalkulovat nějakou pojistku na povinný ručení, protože vždycky, když dáte SPZ, se vám nemusí načíst ty údaje, které k té SPZ se patří. Tak zatím čau a s další perličkou zase zítra. Ahoj!